Čau lidi, tady je David, nevím. A tady to je mapa, kterou jsem vytvořil. Ještě jsem mě nějak nenazval. Ještě jezdím na prostě. No jezdí pro... Jo, dobrý. Tak. Můžeme začít. Tak. Ne. To mi prase. Jdem ještě jednou. To je fakt jo, prase. Prase, halo. Tak, teď už je to lehký. No, i když tady. To je hrozný. Ale to je to totální drsání. Ne. A teďka skočím jenom do vody. Tak. A právě jsem dokončil tuto mapu. A to asi všechno. K tomuhle videu, takže čau.